dělejte? Horní, dolní, domácí a i přeskvolní. Co vám budu povídat si o této výjimečné sobotě? My jsme klebetnice v Zluku, přinesli jsme malou spruhu. Tento strom, co slivovicu nese, nech vám štěstí, radost do života vnese. Vinčujem vám štěstí, zdraví a nech vás to zpívání furt baví. Mě na 40. výročí vám nastalo, to sa v Luku ještě nestalo. Nech vám tento strom roste ku radosti a... A to nepřečtu. A nech máte na zalévání sil dosti. Tož si pojďme poštampli dát a ještě si aj zaspívat. Hilom! Počúvajte, tyto páni mají velice dobré plíce, no za to můžeš tam prát slivovice. Hýlom! Počúvajte mě, to se ke mně dostalo, že tolik roků se ještě nestalo, aby spolem všetci chlapi pili a přitom se nepobili. Hýlom! Na šlahačku koš slivovice bývá, však celá tvrz potom zpívá. Někteří z toho mají veselo, však piju, jak kdyby se nic nedělo. Hýlo! Tráva vyroste vysoko, všetci chlapi kosy brúsijú, že sekat trávu pěkně, to oni umijú. Však aj tetičky se o nich pěkně starají, škvařežiny plný hrnec jim navařijú. Hýlo! Až oni tento strom zasadijú, tož sa možná s klebetnicama aj o slivovicu podelijú. A nebo možná sa o ňu aj pobijú. Hýlom! Dávno sme sa znali, keď sme šohajoví, spolu čarovali. Nečarovala Шаровали,
Moja mamka povídala, že už mě nelubíš. Moja mamka povídala, že už mě nelubíš. Kdyby jsi mě nelubil, tak bys k nám nechodil. Kdyby jsi mě nelubil, tak bys k nám nechodil. Svoje čtyři brané koně hladem bys nemožil. Svoje čtyři brané koně hladem bys nemožil. Ej, počkaj, já uvidíš, že za jednej nedržíš, že za jednej nedržíš. Já jsem vydržal, a přece jsem vydržal.